Svátek Tří králový spolu s Pražany oslavil i kardinál Dominik Duka, který před slavnostním průvodem Tří králů požehnal v kostele svatého Tomáše všem koledníkům. Je to požehnání koledníkům, kde se přečte úryvek z evangelia, z Matoušova evangelia, a pak tedy je určitá promluva pro koledníky, pro ostatní koledníci jako děti, vlastně se účastní takového toho reálného přístupu pomáhat druhým. No a pak už se vydáme v průvodu s velbloudy, aby naše město Praha teda poznalo, že je zjevení Páně, čili Tří králů. Průvod Tří králů, který pořádá arcidiecézní Charita Praha, prošel historickým centrem v čele se třemi krály na velbloudech. I přes mrazivé počasí se k této akci připojilo několik stovek lidí. Průvočel z Malostranského náměstí šel přes Karlův most až sem na Staroměstské náměstí. Tady Tři králové předají svoje dary, symbolické dary nově narozenému Ježíškovi v živém Betlémě na pódiu. Bylo teď úžasné, jak jsme šli průvodem vidět rozzařené oči dětí, dospělých, ty údivy, že opravdu po Karlově mostě jdou velbloudi. Bylo to krásné a to je vlastně i cílem Tří králové sbírky, rozdávat lidem radost, upozornit na vánoční příběh a podpořit ty, kteří to potřebují. Arcidiecézní Charita Praha chce touto akcí každoročně upozornit na Tří královou sbírku, kterou Charita pořádá na pomoc sociálně slabým lidem v České republice. Kristýna Svobodová, Televize Praha.